Dobré odpoledne, já teda nemám žádný takový hezký úvod teoretický, takže já všichni to teďka mrzí, ale to nevadí. Takže já... pozitivné. No, pokusím se být. Občas moc optimistická nejsem, ale pokusím se, aby to vyznělo optimisticky. Každopádně já se teda asi rovnou začnu s tím, co tak nějak jako děláme a co, nevím, sama považuji za cesty, kterýma by se s touhletou situací třeba dalo nějak dělat, protože naprosto souhlasím s tím, že hrozba fašismu je reálná a že ten čas je omezený a že prostě je potřeba nějakým způsobem jednat. My jsme právě asi před necelým rokem, takže to jako chviličku zpátky, založili takovou studentskou skupinu Studentské hnutí za solidaritu, která vlastně vznikla na bázi toho, že vlastně lidi, kteří se vůbec neznali, tak se nějak na sebe narazili na srbsko-chorvatských hranicích, kde jsme pomáhali uprchlíkům. A když jsme se teď pak jako vrátili sem k nám, tak nás najednou jako ty výroky, které nás štvaly vždycky, tak nás ještě štvaly ještě jako tisíckrát, tak jako víc, že jsme měli pocit, že nás to najednou jako týká, že jsme měli takový ten jako hrozný jako přetlak emocí, jako pane bože, musíme s tím něco udělat a jako okamžitě. Jo, nejde, ale jsme si to prvních pár týdnů mysleli. Ale tak bývá. No a takže jsme jako vydali dohromady tuhle skupinu, která jsme se už tak nějak jako na začátku dohodli, že se politicky profilovat nebudeme, za prvé, že, protože to nejde, protože se ničem neschodneme, a za B, že tady u nás skupinu, který jakoby, tu situaci řeší nějaký jako politický úhlu, tak tady jsou, tudíž člověk, když má zájem něco takového dělat, tak jakoby, má na výběr, kam se přidat. Takže jsme si říkali, že bychom šli právě cestou nějaký určitý prevence rasismu a fašismu. A tady jsme se rozhodli, že se budeme zaměřovat hlavně na vzdělávání. A takové jako samozřejmě představy versus realita, představa byla taková, že budeme obcházet co nejvíc škol po celé republice a právě tam budeme, že jsme si sami na sobě uvědomili, jak strašně silná je ta osobní zkušenost a tudíž jsme tu zkušenost chtěli potom předávat dál. Že jsme začali chodit po školách a vlastně tam studentům vyprávět, co to teda jako jsou za ty uprchlíci a jako ve většině případů jsme se tam tak byli jako ukázat, jako takový tohle, my jsme je viděli, oni nás nezabili, takže jako v klidu a tak, no a zjistili jsme, že ta jako neinformovanost je ještě jako mnohem hlubší, než jsem si vůbec kdy myslela, že v podstatě lidi nemají jakoby žádný ten je žádný nějaký jako praktický, reální, v realitě odpovídající informace, čímž se nám vlastně tak nějak jako potvrdilo a prohloubilo to, že lidi asi teda od přirozenosti nejsou úplně zlí a že spousta jako toho zla vychází z toho, že jsou lidi neinformovaní, zmatení a z toho vychází veškerý ten strach, který potom následně vede k nenávisti. Takže jsme se snažili dělat co nejvíc debat právě hlavně na školách, protože ty děti jsou ještě, nebo studenti, nejsou dost tak malí, tak jsou ještě jakoby ne zas tak moc poznamenaní a je možný s nima pracovat a je možný s nima nějakým způsobem víc dialog a ne jako k něčemu přesvědčovat, ale prostě zase dít jim do hlavy něco, aby jako nad věcma přemýšleli. Další věc, kterou jsme chtěli dělat, byla taková, že bychom vlastně vzhledem tomu, že tady se už jako uprchlická jakože krize řeší třeba rok a vlastně to tady na nás nemělo žádný reálný dopad, což zapříčinilo to, že ten jako konkrétní uprchlíci už tady nikoho moc nezajímají. A spíš to tak jako odkrylo nějaký jako jiný problém, který tady je a který by se stejně vynořil, akorát se prostě ho vsáknul do tohle z toho. Takže jsme se začali snažit vymýšlet různé alternativy těch jako programů na těch školách. Zatím jsme zkoušeli, že nevím, tak nějak jako víc lidí k nějakému obecnímu aktivismu, ale ne aktivismu v takovém tom úplně jako prvoplánovém slova smyslu, ale to, že se zajímat o své jako okolí je normální a že když člověk veřejně říká svůj názor, tak neznamená, že je šílený exhibicionista, ale je to jako v pohodě, spíš to jako měl, než neměl dělat a tak. A teda musím říct, že jsem tý, jako z těch reakcí u těch hodin bylo zatím hrozně málo, nicméně mě strašně překvapilo, jak moc lidi nebyli schopni začít přemýšlet jako mimo internetový prostor. Že my jsme tam přišli s tím, my jsme nechtěli začít jako vykládat, co mají dělat, ale práci, co si třeba mysleli, že když je něco špatně a že to nemusí být vyloženě jenom uprchlíci nebo jakýkoliv problém vázející se na rasismus a podobně, ale že to může být třeba, že vám v
ulici zabetonují jediný park a udělají tam parkoviště a ještě je to celý prostě nějaký jako pofidérní, tak aby člověk neřekl, tak jsme bez parku, ale co by třeba jako mohl začít dělat, tak v podstatě ty reakce byly takový, jakože jakoby na bázi internetu, že nebo ke všem, jakože teda si má člověk tu informaci prověřit, anebo že teda má někde podepsat tu petici, nebo že teda tam má potom status pak napsat, že si to ověřil a že to není pravda. A myslím, že mě trošku to rozesmutnilo, jak ta realita, jakoby reálná realita začíná být marginalizovaná, nicméně to může být docela dobrý poznatek v tom, jakýma cestama se k těm lidem teda dostat. Že vlastně jako využívání internetu je asi dobrá cesta. Přemýšlím, to jsem ještě nechtěla. Jo, takže my vlastně se tak nějak jako snažíme, je docela velký problém především jako se školama. Když je jako oslovujeme, jestli bychom tam mohli třeba na nějakou debatu přijít, tak nejenom jako názorově, ale obecně co se týče, nebo největší problém je spíš jako pasivita. Že ty učitelé říkají, že přece nemůže jim vypadnout jedna hodina, že jak by to uteklo, jim to vypadne z osnovu, co budou jako dělat a kdo to tam bude dozorovat, že měli být někde jinde a tak, jakože ten systém si jede nějakým takovým jako zvláštním zastaralým způsobem a když se v něj někdo snaží nějak vstupovat, tak je to jako, nebere se to moc dobře, jako školy, které nám hodně vycházely vstříc, tak jsou takový ty jako gimply v centru Prahy, ale tam nějakou jakoby výchovu ke kritickému přemýšlení a nějakému jakoby dávání si informací do kontextu povětšinou mají, takže jsme zase jako v té bublině, ve které jsme jako by nechtěli. Že to je tak nějak úplně jako krátce jakoby k té cestě, té prevence, který já osobně docela dost věřím, jako není to ta změna, která se stane jako hned. Takže jakoby vzhledem tomu, že čas je málo a je potřeba reagovat rychle, tak tohle jakoby není úplně ta cesta. Ale já fakt věřím tomu, že ta nová generace, která teďka vyrůstá, tak už by snad konečně mohla být tou generací, která se přestane vymlouvat na to, že prostě jsme tady jako měli nějaký jako problém, který už jako, jako byl rovný průser, ale většina z nás ani nezažila a jako těch mladších. A potom si budeme jako neustále obhajovat tím, že jsme tady byli zavření, takže se tady nějaké věci nemohly rozvinout a bude se to opakovat pořád okolo ještě dalších 50 let, tak kdo ví, co bude potom. Takže věřím tomu, že ta nová generace by mohla být progresivnější, jestli se teda jako nešprejcem zase na tom internetu. Každopádně potom druhá věc je taková, že já jsem za poslední rok byla párkrát na balkánských hranicích a strašně mě zaujal způsob, jakým se dobrovolníci byli schopni dát dohromady a mobilizovat, aby tam jakoby vyjeli. Já jsem vlastně nějak na konci léta se rozhodla, že bych tam jako chtěla jet a teď jsem jakoby v té chvíli nevěděla o nikom konkrétním, kdo by tam jako vyrážel. Tak jsem začala různě obepisovat nějaký jako Facebooky a nějaký fora a takové věci a zjistila jsem, že úplně jako přirozeně a naprosto jednoduše vznikla nějaká Google Docová tabulka, kam se člověk prostě napíše, že jako chce jet, takže si vyřídí, že si má auto, kdy chce jet a tak. A ty lidi se jakoby dají dohromady. A je to vlastně strašně jednoduchý a začalo to jako hrozně dobře fungovat, do toho simultánně, to zase všichni víte, probíhala spousta různých sbírek, na kterých se vybralo až tak moc, že se doteď moc neví co s tím. Ale že vlastně jakoby, když tady byl nějaký jako společný jako problém, který cítili lidi napříč jakýmakoliv jako politickýma názorama, smíšnýma a vlastně nazíráním na ten jako kontext, tak ta věc byla natolik silná, že dokázala dát dohromady strašně moc rozdílný lidi, který byli schopni jako neuvěřitelný akce s tím, že se vlastně jako, že vlastně je to jako obrovský vystoupení z té komfortní zóny, že člověk jako opravdu vytáhne ty paty z toho svého domu a jde dělat něco, čemu věří, anebo že se tam jde třeba aspoň podívat a zjistit, jak se ty věci má, co je pravdivé informace, které se k němu dostávají a podobně. Takže tenhle ten způsob, jakým se vlastně lidi mobilizovali, mě přijde takový jako hodně inspirující k tomu a snad by se dala najít cesta, jak by se to dalo využít i v tom jakoby řešení těch dalších problémů, který se na to vážou, nejenom jakoby toho primárně humanitního problému, který se tam vlastně ty dobrovolníci tam připojují roli státu, kdyby tam jako nebyly, tak ta situace je mnohem horší, jako množí se tam
samozřejmě názory, který mě se to teda vůbec nelíbí, ale těžko říct, jak to jako je, že kdyby tam ty dobrovolníci nebyly a ta situace by byla horší, když by tam třeba i já nevím, zemřeli nějaký lidi a bylo by to jako mnohem horší, tak by ta situace byla následně palčivější a třeba by ji někdo řešil. Víš to, když je to teďka tak jakože uhašený, jako, což je samozřejmě dobře, tak ani nikdo tam jako, ne, jako ty lidi tam trpí, ale ne, jako neumírají tam zase tak často. A takže se to jakoby nikdo neřeší, že to není jakoby tak strašně moc vidět, takže jako těžko říct, jak to je. Nicméně na, jakoby přímo na místě, vzhledem tomu, že ta situace už jako sice se neustále tak jako proměňuje, ale už to není tak jako šílený jako třeba koncem toho loňského léta, tak už tam vlastně jako, že všichni ty dobrovolníci už jako zase se začaly dělit do nějakých jako určitých skupin, takže jsou tam lidi, kteří tam přijedou s nějakou organizací, třeba klasický příklad, tady ten český pomáháme lidi, lidem na Luky, kterým se říká Čekný, což je taky trošku zvláštní, když vlastně jakoby jedním z tady jako obrovských problémů je nacionalismus, kterým se pomáhá Čekným, ale budíš a to a tak. Ale no, takže jakoby, že některý lidi tam jedou jako vyloženě zaštítí nějakou organizací, jako dostávají nějaké instrukce, a pak se tam pohybuje strašně moc nezávislých dobrovolníků, kteří vlastně přijedou a přijedou se ke skupině podle toho, co jim, která práce jim nejvíc vyhovuje, v čem můžou být nejefektivnější. A to vlastně jako ta dělba práce, jak probíhá na místě, tak je taky strašně chtějící, jakoby co všechno jsou schopní lidi dělat a jak moc se jsou schopní zorganizovat. Skupina lidí, kteří si nikdy životě předtím neviděli, každý je třeba jako z jiný země, každý pochází z jiných podmínek, poměrů, cokoliv, ale když je tam ta jakoby společná silná věc, tak jsou schopní jako vytvářet strašně skvělý věci. Já jsem třeba teďka naposledy v Idomeny narazila na skupinu nezávislých dobrovolníků, kteří už tam byli třeba 4 měsíce a sehnali si tam barák, a na kterém vařili a každý den tam produkovali jako neuvěřitelné množství takových gigantických hrncí, který míchali pádlama prostě na zahradě a pak to vždycky všechno jako navezli do toho kempu a měli jako strašně krásný lidský přístup k těm dobrovolníkům, k těm uprchlíkům, že to nedělali jako charitu, jako že jo, my vám tady jako jsme přišli pomoct, ale že s nima normálně spolupracovali, bavili se s nima, zjišťovali, co asi tak potřebují, čím dál tím více snažili, aby si ty lidi třeba mohli nevím, uvařit sami, aby to jídlo pořád nemuseli rozjet, protože potom to zase člověka jakoby nějak dostává do té role, jako že potřebuje, aby mu někdo pomáhal, což není jako příjemný, především když je v té roli člověk jakoby zbytečně dlouho. Takže jsem to chtěla říct. no, že se tam ta práce, no a že tam vlastně jakoby jakoby obecně to, jakoby, jak moc jsou schopní lidi spolupracovat, když jim jakoby něco opravdu jde, tak mě jako, to jsem asi obecně pesimista, ale to mě tak jako neskutečně pozitivně překvapilo. A teďka neustále přemýšlím nad tím, jak tohle to nějak aplikovat tady jakoby na naší situaci, s tím, že to je samozřejmě problém jiný, ale jak by se to do toho dalo předjíst. Takže něco chtěla říct. Mně to vypadlo. Já teď přemýšlím, jestli mám mluvit o té práci na tom místě, nebo jestli to je to asi tak nějak jako jaký ty dobrovolnický příběh, to je tak nějak obecně známý, no, nebo tak to. To teda není historka, ale jenom jako, že celá ta jako zkušenost, že to jako vlastně člověka hrozně dobře naučí vůbec nic jako nečekat a nemyslet si, že je možný mít plán a vůbec jako si nemyslet, že by ten plán třeba nedej bože mohl být nebo něco takového. Já třeba jsem tam, a to není historka, ale to je jedno, že jak jsem tam, já jsem byla jakoby třikrát, pokaždý úplně v jiné situaci, a když jsme tam byli poprvé vlastně na konci léta, tak ta situace probíhala tak, že nikdo neměl nejmenší ponětí, co se děje. Ty lidi tam jako nějak různě chaoticky vozili prostě po Balkáně nějakýma autobusama. My jsme tam za nima chaoticky jezdili nějakýma autama. A prostě byl to takový jako šílený lov na uprchlíky. My jsme připadali jako naprosto blázni a projížděli jsme tam nějaký pole a hledali jsme, kde jako, jestli nikdy někdo jako nezůstal. A právě jakoby mě tam tenkrát přivezla nějaká brněnská skupina, ale já jsem se ráno probíhala, kdy mě ještě spali a mě se jako tam nechtělo na ně čekat, když jsem vyrazila. A chytla jsem tam s nějakýma Iráčanama, který tam nějak přijali, mě zase jako někam povedli. A já vlastně, to jsem,
to taky není špatný zmínit, že bylo jako skvělý, jak vlastně začaly ty dobrovolníci si potom jako vůbec, že ta pomoc byla neuvěřitelně všestranná, jako jakým způsobem si pomáhali lidi mezi sebou jako dobrovolníci s tím, že když měl člověk se pořád někam dostat, nevím, nějaký první omylem vzal spacák, nebo neměl kde spát, až, nebo neměl co jíst a podobně, tak ty lidi se jakoby na tom místě jako strašně pomáhali. Hrozně mi překvapila reakce třeba i místních lidí, především teďka v Řecku, s tím, že tady vlastně některý žádný prvníky zatím nemáme, tak se tady jako ta nenávist vcucává do těch lidí, kteří jim pomáhají, aspoň jakože takové zprostředkovaně těm prvníkům dávají. A tak tam jako právě na místě, třeba v nejbližším městě od Idomeny, kam jsme jako občas jezdili pro jídlo, tak tam v nějakých restauracích měli třeba dobrovolnící jídlo za půlku, jakože ty místní to prostě brali, jako byly strašně vděční za tam, že tam někdo jako pomáhá. Já s tím, že nevím řídit, tak jsem tam většinou stopovala a stavěli mě opravdu jako velmi starý lidi jako z nějaký vesnice, ale říkám, že jo, až to tady v Idomeny, že jo, to je jako super. A ty lidi byli, jakoby těch negativních reakcí tam bylo strašně málo a je to vlastně možná taky zajímavá věc, že nějaký, jako, že ta solidarita a vůbec jako chuť někomu jako pomáhat, tak je jako, to je něco, co sjednotí lidi mnohem jednodušit, že je prostě mnohem jednodušší pochopit, jako hele, tady někdo potřebuje pomoc, tak mu jako budeme pomoct, než se jako vypouštět do nějakých těch kontextů a pokoušet se porozumět té situace, jít jako po jejich příčinách a hledat, kdo je za ní zodpovědný, protože vždycky je někdo za všechno zodpovědný. Ale že vlastně jakoby ta myšlenka té solidarity je něco, co se mezi lidma šíří mnohem jakoby přirozenějíc a jednodušejíc, než nějaká jako politická agitace, až je to jako taky potřeba. Já se občas říkám na těch debatách, co chodíme na ty školy, že jako je to strašně hezký, že ty děcka mají většinou jako super reakce, ale my tím vlastně povětšinou hasíme jenom takovou tu jako hlavní hysterii, ale jako nedostává se to do nějakých jako příčin, takže jako je otázka, jestli to jako má potenciál na budoucna třeba tu situaci nějak proměnit. Nicméně vlastně toto je něco, s čím se lidi dokážou jakoby mnohem líp stotožnit. A kdyby se tak nějak jako šířila ta myšlenka, že pomáhat je jako normálně, tak by to mohlo být jako možná dobrý jako základ, na který by se to potom dál mohlo nějak stavět. A přemýšlím ještě s těma místy. Jako ty reakce těch místní byly úplně neuvěřitelné, hlavně třeba jako v Idomeny, což je původně vesnice, která má asi 120 lidí a je tam úplně na původním okraji takový jako domek, na kterém je hrozně vidět, že to jako si to postavili na samotě, že jako neměli moc rádi lidi, tak chtěli být jako pryč od města a tím tam přímo za zahradou vyrostlo prostě 15 000 město. A ty lidi tam jako neustále měli někoho na terase jako z uprchlíků a dávali jako vařili jim kafe a povídali si tam s nima, rozdávali jim tam cigára a prostě to tak jako vzali, že prostě tohle se tady teda stalo, tak co budeme dělat? Prostě budeme tady blbnout a si tam starosta té vesnice organizoval nějakou demonstraci. Prostě je pěkný to, tak tady jako projdeme, zademonstrujeme si a ono to jako zmizí, že? A tak, no. Ale takže se tady k tomu rozhodli prostě postavit tak, jakože ta situace prostě tak chvále, takže se to prostě jako musí jakoby na tom místě řešit. Přešit historii. Přeště něco vtipnýho, nebo napadá ještě jako obecně tak úplně. No, tak asi jako obecně na tom místě, to jsem teda jako několikrát zmiňovala, ale že vlastně jakoby ta jakoby nějaká jako síla té pomoci tam opravdu jakoby vše přítomná, tak jako zaciklená s tím, že nejenom, že mě se na tom vždycky hrozně líbilo, že to nemá takový ten jakoby charitativní aspekt, který mě hrozně vytáčí. Ale že si vlastně ty lidi pomáhají strašně vzájemně i s tím, že třeba vám jako neuvěřitelně často dávají věci uprchlíci. Jako já jsem sám v životě nedostala takových věcí, ječ jako malých, prostě za všechny Vánoce, jako svýho života, že jako ten člověk kolem a vždycky dostane čaj, vždycky dostane sušenky, kterou zrovna dostali do první na hodinky. Tak mi teda jeho kamarád říkal, že je první někde ukrát, tak mi to trošku mrzí, ale tam je to pěkný. A to, to jsem neměla říct, že je ukradný, aby to bylo pozitivní. Až to zkazila, ale... no ne, že jakoby to si... A už teďka začínám opakovat, ale ta síla toho, když člověk jakoby začne někomu pomáhat, je vlastně jedno s čím,
s jakoukoliv jako věcí, tak jakoby ta zpětná vazba, kterou se do člověku dostává, kvůli který to teda sice nedělá, ale je tak jako strašně silná, že kdyby se prostě lidi nějak jakoby víc do takového prostředí dostali, nebo kdyby se k ním něco takového šířilo prostě obecně, tak to by mohla být prostě další z věcí, která by tak nějak jako mohla fungovat, takže už to skrnu. Že já vlastně vedle nějakých jakoby politických aktivit věřím tomu, že vlastně proti fašismu se dá bojovat všema možnýma cestama a nedává smysl se rozhodovat, která je dobrá, která je špatná, která je efektivnější, ale dělat to všechno prostě zároveň, takže jakoby nějakou prevenci, nějakou jakoby pomoc šíření nějakých těch jakoby přidružených myšlenek plus jakoby formování nějakých jakoby reálných politických aliancí a kdyby se to dalo všechno dohromady, a když s tím máknem, tak by to snad ještě mohlo být všechno tak nějak v pohodě. Děkuju.